Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše vložit obrázek do dokumentu ve Wordu. Takže jako první věc si otevřeme dokument, do kterého bychom obrázek chtěli vložit a pokud máme takto dokument otevřený, v horním menu přejdeme do záložky vložení. Tímto se nám zobrazí podmenu záložky vložení a zde klikneme na možnost obrázek. Následně se vám může zobrazit podmenu stejně jako mě, kde máte na výběr několik možností, odkud obrázek můžete nahrát. Pokud již máte obrázek, který do Wordu chcete vložit v počítači, tak vyberete možnost toto zařízení. Případně také můžete nahrát obrázek, který máte uložený na OneDriveu, nebo také pokud ještě žádný obrázek nemáte vybraný, můžete vybrat položku Vyhledat na webu, kde jsou vám doporučená různá témata pro obrázky, které do vašeho dokumentu následně můžete bez problémů vložit. Pokud již máte tedy obrázek v počítači stažený stejně jako já, vybereme položku Toto zařízení. Tímto se nám zobrazí průzkumník objektů v našem počítači, takže v tomto průzkumníku si otevřeme složku, v které se nachází daný obrázek, který bychom do našeho dokumentu ve Wordu chtěli vložit. Pokud máme tedy obrázek vyhledaný, jednoduše jej kliknutím označíme a následně klikneme na tlačítko Otevřít. Tímto, jak můžete vidět, byl obrázek vložen do našeho dokumentu. S obrázkem můžeme dále pracovat, takže mu můžeme například měnit velikost, případně také měnit jeho rotaci. Pokud bychom obrázku chtěli změnit místo a napozicovat ho jinam, jednoduše na něj klikneme a tažením vybereme místo v dokumentu, kam bychom ho chtěli umístit. Takto jednoduše tedy můžete vložit obrázek do vašeho dokumentu ve Wordu. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.